3, 2, 1, teď. Tak. Moment síly, ale souhlasí. Moment síly souhlasí. 242,7 gramů. To bude číslo, které bude ve jmenovateli. Tady máme dohráno. A já si myslím, že v tuto chvíli můžeme spustit jedničku. Ještě ne? Máme ještě s jedničkou, protože tady kolíčtí si zjednali respekt svojí konstrukcí, ano. Uvidíme, jak se bude dařit. A už to tam kluci zázejí. Na střed, ano, vidíme změnu taktiky, už se začíná těmi velkými závažími. Na trojku, jestli jsem to ještě neřekl, tak na trojku se připraví lůza. Lůza. A lůza jsem prosím, aby... Lůzo, pojďte se. Lucie, se zanou. Od toho ta lůza a připraví se piribidí. Lůza z gymnázia Žatec. Žatecká lůza sem. Na trojku. Dámský moment síly. Pečlivě, dobrá konstrukce. Estetiku dáme zapšou. Ale čas mají ještě dobrý, ještě jim schází nějaké 3 minuty. Tady nám vrcholí dvojka, jestli se nepletu. Kolínská epopej, která skončí destrukcí. Není čas, prostě to tam sázej a ano, kontrola probíhá, ale inženýrem. Tam je to vlastně jen tak rád, jo? Protože tam jakýkoliv potenciální prohnutí by znamená už soutěžní kolaps. Takzvaný kolaps bez destrukce. Lůzo. Kde je vás máme? Lůzo. Bývaj. Omlouvám se, já cituji jenom váš název, pojďte se pomalinku připravit, dáme. Můžete klidně takhle projít. Já se budu. A kolín zášuměla skončil. Nakonec se ani neupojil diváků, ale upojil se svým tvůrcům. Spočítáme rychle závaží a budeme moci startovat na levici číslo 1. Prosím, můžeme začít tady na